to bylo silně kontrolováno, nejen ze strany nadřízených, tak v podstatě i těmi vězni. V každém případě se nezvěděl svou pravomoc. Pan Wolf, no, měnil výpověď, pan Wolf ji upřesňoval, respektive některé detaily hlavní líčení zdůraznil, některé oproti přípravnému řízení opominul, tak bych to řekl. Musíme respektovat tu dobu uplynuvší od těch skutků.